Swadam, Gwarbeti, Charda Izila Skaida, Nush Izila Sushilheim be Winja Lausha. Sushtugistar Palmar! Manuaish Takar, Supima Baya Madi. Čau, vítám tě u dalšího videa z hry Far Cry Primal a viděli jsme zase kvalitní, úplně luxusní intro z této hry a to je prostě tak luxusní, ty bogy, že jsem tam zase musel prostě dát, no co jako. A pozjišťoval jsem... Čemu se směješ, vole? Zjišťoval jsem konečně něco o tom jedu, takže už jsem to zjistil, když zmášnu kvěčko. Nope. Ne kvěčko, sorry, tabulátor. Tak je to prostě tady. Tady. Tejto. Jo. To je ono. No prostě, nevím. Nějak jsem to asi přehlídnul, nevím jako, co na to mám jinýho říct. Prostě se mi no. No, každopádně, v tom intru, co jsme tady mohli teďka vidět, tak tam bylo znázorný to, že nás čeká poslední hrozba. A ta hrozba je ta udamská domovina, tady ten týpek. A já si myslím, že jakmile vkročíme na tu udamskou domovinu a zabijeme tady toho týpka, tak dohrajeme celou hru a už nebudeme mít co tady dělat, takže dneska si uděláme asi úplně všechno už tady, co je. Já to musím nějak pořádně sestříhat, aby to bylo do krátkého videa, protože tady to bude strašně nadlouho, jako hrozně nadlouho. Takže jo, na nic nebudu čekat a rovnou se do toho vrhnout. Na tebe kašlu, protože to jsou prostě jenom boční questy, které nechci. Jinak jsem si koupil novou myšku a ta citlivost je úplně jako luxusní. Úplně to jezdí po tom stole, ty krása, úplně bomba. No a prvního tady máme teda tady toho týpka. Doufám, že nám nedá nějaký závěrečný quest, jo, to by jsem nechtěl. No, jdem to vyzkoušet. Majta, karwi bi shausa. Co prosím? Ta winja. Batari uguanta. No to je dobře, ale moc to jako nevypadalo, protože furt po nás jako šli ty vole. Správný rozhodnutí. No proč ne? Winja Hajrasu, Ais Izila Sashman, Shwagaita. Winja Hadra? Ma, Muduchan? Tak možná byly toho semínek, ty deb***. Duchan ta. No a co, přidáš nám nějaký quest nebo ne? Asi ne, takže tady to bylo jenom takový jako seznámení s tím, jako co bude dělat, jakou práci bude mít, takže bude prostě pracovat na poli. Bude tam velitel semínek, takzvaně. No a my se přesuneme teda asi na toho mamuta prvně. Ale toho asi budeme muset jenom zabít, předpokládám. Jo, zabijte člena mamuta s chromým klem a ukončíte jeho hruzovládu. Okej. Okay. Takže toho jenom zabijeme a potom, jakmile ho zabijeme, tak hnedka půjdeme na tyto medvěda a toho si ochočíme, takže jdeme se do toho vrhnout. Jo, a proč jsem vypnul mapu, sakra, protože já se chci tady portnout. Co je blíž, asi tady to je blíž. Dobrý, jdem na to. Tak, já si tě označím, kamaráde. Ne, takhle, super. A here we go. Tak jo, jsme už u něho. A jdeme teda přímo ten quest. Tak ukáž. Tak, slez. A co pro nás teda máš? Nazdar. Mluvit. To čumíš co, ty vole? No dobře, takže prostě jdeme sejmout obřího mamuta, co je na tom těžkýho přece.
Jsme z pravěku. Tady to dělají furt. To je jejich denní rutina. Tak, a máme využít stopy k nalezení mamuta. No tak tady ty stopy fakt nejdou přelídnout, ale mě ještě zajímá, co je tady. Ale to bude asi jenom maso, který... Máme asi na full, ne? Nebo ne? Jo, jsme tím plný. A my to musíme obejít, protože on není schopný projít takovouhle díru. To je tak tlustej. Tak, jdeme. A tady ta malá ta potvora. To je úplně zákeřná. Ta se ničeho nebojí. No, to je špatný. Co děláš? Tamhle medvěd, toho necháme. Ty seš do... Jo, tak ty seš asi... Náš kámoš, OK. A tamhle udám. Ty zap tamhle toho, prosím tě, a zabiju tady toho, nazdar. Fuj, ty jsi hnusnej. Jsi volný, brácho, můžeš jít. Jo, teďka se nám to zase rozděluje, koukám. Že si máme vybrat. OK, tak si vybereme asi tady tu blíž, ne? To bude lepší. A ty pojď. Tam jsme co nejrychlejš, ať nemáme 3hodinový video z tady toho. Ale asi bychom měli udělat tady nějaký ty pastičky, ne, si myslím, protože jako... To nebude tak easy. To tamhle, ten mamut už tam bojuje, ty vole. Pecka. Tak jo, jdeme udělat pasti. Jedna. Už běží. Ale ne, po mně nechoď, kamaráde, po mně fakt ne. Hele, já do té vystřelím všechny moje oštěpy, ale to se mi vůbec nelíbí. No, pronásleduju ho. No, ještě do toho udamové, no výborně. Čup, dej mu. Však seš s kravým tesákem, tesák. Šablou zubák. Wow, to je hodně hezká jeskyně tohleto. OK, takže tady něco s ledem může i být. A kde? Tady nic nevidím, ale... Tamhle? Ne, to je nějaká ta maska, ne? Nebo co to je? Nevím, akorát plen sam šípy. Jo, ty se najez. Tam bys měl víc životů. Protože předpokládám, že tě sejme na jeden hit, hele, tady ten, když tě trefí. No, jdem proskoumat tady v oblast. Jo, tady je pastička, takže ho se nalákáme, když tak. Super. Tak. Je tady ještě nějaká past? Asi ne. Ale tamhle, počkat, tamhle teďka je pod tím krásně. Tak pojď. Ohoho, nice, ale moc to jako neubralo. Co si budem? Hej, tady jsem. Pojď. No pojď. Uni. Tak jako další oštěpy. Aha, já můžu už jenom dva. No. A to dáme. To je jak nic, to je v pohodě. No, tak jako zas tak složitý to není. Což je nice. Já jsem si představil, jako, že to bude nějaký extra úplně těžký. Ale jako už máš prdku života, to prostě jsou 3-4 oštěpy do něho a přímo do hlavy. Jenže já mám jenom dva, to je ten problém. A nebo víte co, ono možná bude lepší si vzít i ten loot. Takhle ho střílet do prdele. Počkat, on se zase zastavil. Běž do něho. Já tady musím oběhnout, on jde po mně. Jde po mně jak hladový pes. Kde seš? Pozor. Já tě asi nechám, protože to je docela složitý na mě teďka. Asi to musím zapálit.
Tak, dobrý. Dobrý. Tak nic. Jak nic. Jo, pozor, pozor, zdrej. Ten nám dá jednu pecku a jsme určitě mrtví. Kde seš? Tady. Zdrej. Ty vole. Má docela nahráno. Jedna. Ty vole, jak to tam svítí, zdrej, zdrej, ty debile. Nice, máme ho. Zevní. Ho, ho, ho. Tak pojď. Na nás prostě nikdo nemá, kamaráde, v té hře jako. Tak, odpočívej v pokoji. Ty nevím, co tady jako zkoušíš vůbec, ale můžu takhle trefit vůbec dva. Ale co? Vidíš, se to úplně prolítává jim. Koukám, že už mi dochází dřevo. Už mi dochází úplně všechno, koukám. Ale můžu si otevřít ty moje oštěpy, co jsem do té vystřílel, nebo ne? Protože já jsem do té vystřílel docela hodně oštěpů a teď mám jenom dva jako. Ale vypadá to, že ne. Jo, a já jsem nestihnul teďka si ochočit, teda vyléčit toho. Mýho šablu zubáka, takže umřel. No nevadí. No tak tohle bylo celkem rychlý. To bylo docela dost rychlý jako, a navíc jsme jenom ustříleli, že jsme použili snad jenom dvě nebo tři pastičky. A my se teda přesuneme, jo počkat, ale no, jo, vím jak to uděláme. Nejdřív půjdeme do tejtoho kempu, tam to vyzabijeme, obsadíme to, potom půjdeme sem, vyzabijeme to, obsadíme to a až teď to všechno uděláme, tak půjdeme dolů na tohoto medvěda, tady uděláme úplně to samý a asi ukončíme video, protože i tak to bude docela dost dlouhý tohleto všechno. A až na ten 15. díl teda půjdeme sem, jelikož to bude poslední zóna asi v té hře a budeme ukončovat asi sérii z Far Cry Primal, ale ještě uvidíme. Třeba si mýlím, třeba se tady něco odemkne ještě jinačího, ale pochybuji, když tady jsou ty hranice takhle přímo vyzobrazený. A přestanu kecat, protože dochází čas a nechci mít prostě 3hodinový video, takže jdeme do toho kempu a až tam budu, tak se zase ozvu. A ty zmizni prostě, tady nepřekážej furt. Dobrý, až tam. Tak, jsme tady. A ne, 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 počkej, ne, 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 nesmíme to posrat hnedka takhle. Do prčic, OK. No, dobře. Ale oni jsou, myslím, že... Oni myslím, že viděli jenom tej toho. Takže o mě nemusíme mít starosti vůbec. No, má ho tam pošleme, jdem to vydobít prostě a kašlem na to. Tak, sejmi ho prostě. Uděláme tady s nima zase prostě rychlý proces. Ale nesmíme to zase trošku přehnat. Takže si dáme do brudku. Tak. Do prdele, tak asi se netrefil, nevadí. Za náma. Dobrý. Sejmi ho, šup. Hele, počkej, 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 kamaráde. Tohle, takhle by to nešlo, hele. Pojď zpátky, šup, zpátky. Vůbec tam s ním nebuď. Pojď zpátky, když tě volám, kámo. No, výborně. Vůbec nemí poslouchat. A teďka mě napadlo, že si vlastně můžeme vyrobit tohleto. Dáme si to proti těm jedům. Proti je, tak. Počkej, co ještě tady máme? Odolnost proti ohni, pachová kamufláž, poslední rychlosti. Ultimátní posílení. Snoubí v sobě účinky pachové kamufláže odolnosti proti ohni a poslední rychlosti. Aha, ok. No takže stačí jenom tady to, když jsme s těma udamama. Headshot. Tady nebyl headshot, ale nevadí. Tak. Ha, mě nic nedělá, vy šulíni. Tak, asi vezmu ty oštěpy. A teďka vás, jo, hoši. Tak. Dobrý. Tam on mi zase umře, ty vogy. Než tam s ním doběhnout. No, výborně. Nice, tady ten je dead.
Tak. Oh, dobrý headshot. No, jo, bylo to headshot, dobrý. Tam jsem zapomněl totiž připočítat, takže jsem si nebyl jistý, jestli to je headshot nebo ne. No a zbývá poslední, ne, tady. No jo, easy. Easy, jak nic prostě. Lehký jako facka. Jo, až tady to skončí, co už bude teďka, tak ještě si tady vyberu vlastně teda ty oštěpy a všechno, protože máme toho málo. Prosím, můžeš ho vybrat? Děkuji. A já, jak jste si mohli všimnout, tak já jsem tady udělal už úplně všechny jakoby ty boční questy, co byly prostě tady všude. A to jsem ji udělám vlastně i tady a tady. Teďka vlastně v offscreenu, až skončím video, tak to půjdu hnedka udělat, aby jsme to měli prostě úplně všechno completed. A ještě jsem tady si udělal takovýhle dovednosti, že jsem tady něco, myslím, že vylepšoval úplně jako na max, myslím, že zrovna tady to bylo, plus ještě tady tady. A máme nějaký body, máme 10 bodů, takže to můžeme rovnou dát třeba do těch šípů, jo. Potom to třeba můžeme dát sem do toho praku, vůbec nevím, co to dělá, ale dáme si to. A jo, a tohle se hodí. Dvě kopí místo jednoho. Tady potřebujeme 2 body, 3 body a 3 body, takže to je 8 bodů. A 3 body, takže to je 9 bodů. Takže jenom 8 bodů teďka potřebujeme vlastně. Což je dobrý. A budeme úplně kompletně na max. No, já se tady ještě rychle vyberu. A uvidíme se až u toho dalšího kempu. Tak jo, už se blížíme k našemu cíli. Museli jsme projet teda celý to údolí. Ale naštěstí jsme to teda zvládli. A jdeme to tady rychle vydobít. Tak, já s tebe slezu, kamaráde. A ty mi teďka půjdeš helpnout s tím kempíkem, nebo tábořištěm. A už vystřeli tygryho. Tak. A mělo by to je všechno, ne? Nebo ne? Náš je tady týpek. OK. No, lehký. Úplně totálně easy tady to bylo. No a teďka už nám to aspoň půjde zapálit, jelikož nemáme zaplout ani jednu misi. Takže si jenom zapálíme kopí, uděláme takhle a za chvilku se nám udělá scéna. Jak tady letí náš Ikaros, teda Ikaros. To je prostě z toho asasína, jak jsem pařil ty jogi. Teďka už jsem zapomněl, jak se jmenuje ten jeho pták, teda víte jaký, ten na té obloze. Wow. No dobrá, takže máme tady 2 kempy, mám tady rychlý cestování, jo, my máme 3 kempy, co? To ani nevím, že jsem tady vydobil, nebo co jsem tady udělal, ale ok, dobrý, já se nezlobím, v pohodě. A máme teda tady 3 kempy, máme tady rychlý cestování a teďka se přesuneme na tady toho medvěda, takže si ho označíme a jdeme na něho. Jak to daleko? 328, dobrá. A předpokládám, že to bude nahoře na té skále. A já už možná jsem tam byl, takže musíme jít tady, pokud si to dobře pamatuju. Pojď sem, stůj, kam furt běháš, jsi nějaký splašený. Jdeme. Tady musíme vlastně okolo Urkyho, okolo tého chatrče, tady takhle nahoru, nebo ne? Říkám, možná ještě o jednu nahoru, ne? Nebo jak to bylo? Jo, jasně, ještě o jednu takhle nahoru, ale... Jak to tady obět? Počkat. Tady tudy, jo, už si vzpomínám. Musíme se teleportovat sem. A teďka, o tej tuď, musíme za tím medvědem. Tak, nasedni. A jdeme. No, tak já jsem šel asi úplně špatně, jelikož... jsem se sem teleportoval. A tady nevedla žádná cesta. K němu. Jenže já vím, že když jsem se někam teleportoval, tak tam vedla přímá cesta a mě se tady nechce prostě nějak obcházet, jako. Možná to byla tejta cesta takhle po tejtom, ukáž. Jo, to je asi ona, čověče, takže já jsem byl úplně špatně. Ale můžeme to vyzkoušet tejtury takhle přes ten vodopád, nějak jestli najdeme nějakou cestu, ale... no, tak to pochybuji asi, ale OK. Protože to je docela jako brutus velký. Jsou nějaký krokoušové, nejsou, takže můžeme doma do vody. Pěkná šipka. Ale ty si nějak dovolil, když u sebe nemám toho šavlu zubáka. Ale bez tak jako, chceš nic proti mně. Tak. No a my si jdeme asi portnout na to poslední místečko a tamhle je další šavlu zubák, na to si jde... dva šavlu zubáci, na to bacha. A my jdeme teda sem. Poslední port, snad třetí.
tak doufám, že tady ten tentokrát vyjde. Takže musíme se takhle otočit a jít po té cestě takhle nahoru. Tak jo, konečně jsme tady, už jsme dorazili. Tady ten přezvodu nemůže, protože je posránek, takže to skáčeme my. A ukaž, prozkoumejte jeskyni, dobře, takže jdem na jeskyňu. Jdem ji teda prozkoumat. A tady máme nějakou potápěcí tu část. Mně přijde, že vůbec neplave rychle, když jako mačkám ty jogi ten shift, tak on prostě plave, jak se mu zachce. Tak, tady vylezeme nahoru a pokračujeme. Véčkem tady nic nevidíme, žádný stopy nebo něco takového. Takže prostě asi máme jenom jít rovně. A jsme u konce. To je nějaká malba, jo? Máme prozkoumat? To víš, jo? Tak co se dozvíme? Čaua Hars, máš Hasan Čaua. Taky se mu říká krvavý, jako no. Co bys čekal? Tak, tady asi máme teda táboráček na oživení, kdybychom chcípli, ale to se nestane, ty bohy, my nechcípneme, my jsme úplně topky jako tady v té hře, takže rovnou si vylepšíme další ten skill. A tečka, takže on bude tady, jo, nebo ne, to tady ještě nebude, jo, tamhle až. To je možná jenom další stopa, jenom přece jako takhle blízko nebude, ne. Hnedka jako, to je prostě jenom 20 krůčků a no to víš, jo, tady prostě jenom něco jako. Jo, tady, my musíme hledat stopy. Ne, ještě že jsi přišel, kamaráde. Sejmi ho. Já ti dám tady takhle na mě vystrkovat zuby, ty vogy. Jinak jako tejty, šeluzbáci, ty jsou pěkně zabugovaný. Ale úplně šíleně zabugovaný. Protože vždycky, když jsem ho zabil, a jako teďka to zrovna nebylo, ale když jsem ho zabil, tak prostě vyskočil do vzduchu a prostě odletěl někam úplně do nějaký galaxie, jako, takže jo, prostě je to zabugovaný jako svině. Jo, a co tady máme jako hledat teda? Jo, tohle to, aha. Jo, jo, okej. Okay. Takže jdeme na další. Na pozor, pastička nějaká. Vars Hasar, Waras Hars Grabash, Yadar Wandrauba, Samwantar Hars Pab. Okej. Hele, turtle! Hello! Počkej, můžu udělat úplně to samé, co minule. Kde máš hlavu? Tady je tvoje hlava? Nazdar, Roši! Jo, pozor! Já jsem myslel, že jste od toho, od mýho klanu Venža. Co tady promenádujete, ty? Tak, a my si máme teda zase vybrat, kam máme jít. Tak jdeme sem, když tam je ten otazníček. Aspoň objevíme novou oblast. Co máme tady? Obří kámen. Dobrá, tak prozkoumat obří kámen. Mhm, to už víme. Tak kde pak tady něco máme? Tady. Papal. Jo, oni ho přiláká, dobře, aha. Jo, vidím, jdou tady nahoru, no, máš recht jako. Máš pravdu. Aha, pozor, už tady máme ty pastičky. Takže tady už bude fight. V tom případě tady postavíme pár pastiček už. Máme tady táboráček. A to znamená, že tady máme teda safe zónu. No medvěd je kurňa blízko. Jo, on bude tam nahoře určitě, já už ho tam vidím. Jo, takže my tady musíme vylézt asi tady, koukám. Tak zahákni se na ten další, dík. Už jsem se bál, že mi to tam neukáže. Joj. Pěkný medvídek. Já jdu tady udělat pastičku, hele.
Tak, jedna past. Druhá past. A tady je třetí past. Nice. Tak, já se rychle vezmu dřevo. Kam běžíš ty, idiote? Já jsem tady nahoře. Pojď nahoru. Jo, teďka tady vlastně můžeme nalákat, pozor. Kam běžíš? Už běží nahoru, už běží. Pojď. Pojď. Šupi to presto. Má šanci. Já mám krvavýho toho. Ale počkej, když půjdeš po mně, tak máš šanci. Jo, dobrý, máme jenom pro následovat. Jo, zmizel asi do jeskyně teda, okej. Okay. Pojď sem. Aha, tady máme nějaký looty, vezmeme. A musíme opatrně. Ooo, pěkný řev, hošťané, pěkný řev, hodně dobrý. Radši tady uděláme další pastičky, protože si nejsem jistý, odkud vyběhne ten idiot. Tak, tady jsme plný, narvaný. Co tady? Protože potřebujeme dřevo, potřebujeme vždycky hodně dřeva. Nějaký zácný rákos jsme našli, OK. To se nám snad ještě nikdy nepovedlo najít, zácný rákos. Tak, tady taky pastičku. A kde seš ty šuliné? Jo, tamhle, nazdar. Ha, to je debil, on už se chytil, haha. Počkat, tady potřebujeme mít. Tady jednu pastičku pořádnou a když tak ještě tady nahoře. Jo, tak tady ne, ok. Ale už běží. No tak, proč do něho nerieš? Čup. A ty oštěpity jsou víc účinný, ty nohy. Jo, ale vůbec neubírám, on je nějaký hrozně to, tohle. Dobrý, to je easy, prdele. Tak teďka jsem to zahodil někam úplně do čudu. Tady tudy musíme jít, ok. Počkej, pojď sem, vrat se. Chci tě vyléčit. Oh, toto je krásný místečko, ale. Tak, hezky se napapej, aby si jen tak rychle neumřel. A teďka, hošané. Jdeme na tebe, protože ty jsi už mrtvej medvěd. Máš čtvrtku života. Tady už se nic nesmí přece posrat, ne? Jdeme prostě hlava nehlava, pojď. Jo, to je fight, to je fight, pánečku. Tak, a můžeme tě ochočit? Yes, můžeme tě ochočit. Jo, teďka jsem mu viděl do žaludku, fuj. No nazdar hošané, takže ty už jsi teďka oficiálně náš medvídek zizvenej. Ty krásu, ty jsi obrovský. Oh shit. Můžem tě pohladit nebo něco? No můžu na tebe jet? Ukáže se nám něco nebo ne? Počkej. Tak já jsem něco ukázalo. Jo, pohladit? Ale mě zajímá, jestli na něm můžem jet, jako. Co mi neříkej, že na něm nemůžem přece jezdit, ne. Je to úplně vobr. Ty mi nás uvez, když tak ty ještě nejsme. No dobře, no. Tak to je prostě jenom jako... No počka, jdem si přečíst. Přitahuje útoky nepřátel v bitvě. Jo, takže to je takový tank, to je prostě tank, tak to se nám bude hodit do té poslední udamský té domoviny. Ho tam pošleme prostě mezi ně, úplně random, a on je na sebe všechny přitáhne. A bude prostě takový tančík, no. Můj support. Tak, a máme konečně ochočenýho medvěda. A my se vydáme teda ještě dobít ty dva kempy. A myslím, že to jsou už poslední kempy na té mapě. Že budeme mít už úplně jakoby všechny obsazený. Možná ještě, jo, ne možná, ale určitě je ještě jeden nahoře někde. V té zimě, protože tam jsem to zapomněl dobít. V offscreenu, když jsem to hrál. Že jsem to nějak vynechal milem.
Takže možná se budeme podívat i na ten poslední kemp, ale jsme měli fakt úplně všechno. No a až to doděláme, tak asi ukončím už video a podíváme se na to všechno příště potom. Takže možná poslední díl bude 15. díl. Uvidíme. Hele, teďka to můžeme vyzkoušet. Jsou tady i zilové. A běž na ně. Čup. Hele. Tak co, půjdeš po mně nebo ne? Ne, nejde. Fakt ne. Hustý. Jseš volnej. Lítej. Volně jako pták. Čup. Ale ještě ve mně, že na něm teda nemůžeme jezdit. No, to mě docela zklamalo. Jsem myslel, že budeme jezdit na obřím ty vogy s jizveným krvavým medvědovi a... Ono hovno. O, hele, dáme si fight, jo. Kdo bude lepší? Zjizvený medvěd? Anebo šavlozubák? Tak ukáž. No, oba dva mají pomalý útoky a teď ten už zdrhá, takže předpokládám, že má málo životu a... Ty ho teda nech. A nebo ne? Chceš fight? Nechceš? Dobrý. Si myslím. Hele, teďka jdou po mně. Jsou na mě natrigrovaný, takže... Uvidíme. Ty vole, fuck jo. Fuck že jo. Ale co ty tady furt chceš jako? Dobrý. No, jdeme pokračovat, nebo tady prostě strávíme zase ty ugy fakt půl dne u tej toho. Takže normálně jdem do toho kempu a on je někde tam nahoře, takže... Budeme muset někde asi vylíst nahoru. Tamhle to nejde. Jo, jde, dobrý. Super. Tady máme nějakou jeskyni. Ty prohledat už nebudu, protože na ty jeskyně ty jogy... Mně se do nich nějak nechce. Tam to je vždycky tak nějak úplně zamotaný, komplikovaný a... Všude tam je špatně vidět a jsou tam nějaký háranky nebo co. Nebo háranky, prostě se musíte dostat na určitý místo a máte tam různý překážky nebo nějaký tajný cestičky a... Někdy se tam prostě ztratím a chodím jenom prostě dokola a dokola. A teďka počkat. Kudy? Jo, to jde. Po té cestě, nás to tam dovede. OK. Počkat, ale cesta vede tudy. LOL. OK, tak to není trošku nějak domyšlený, ne? Jako... Ne, počkat, tady je hák. Ale to vede jenom asi dolů ten hák. Ne, hovno dolů. To vede jako přeskok. Takže my musíme někde tady okolo jít. Ach jo, to jsou tady takové komplikace s tím, sakra. Jo, dobrý, už tady máme hák, takže jdeme normálně nahoru. Tak se tady spawnul, ne, hnedka. No jo, Vinja, no. Šup, medvídku. Medvídeku, kde seš? Šup, mazej. Natankuje na sebe všechny. Nice. Jo, pozor, teď tebe radši vezmeme takhle, hele. Ty seš trošku OP víc. Čup, běž na ně. Co děláš? Se musí prostě rozběhnout, tak bejk ty vole. Můžu ti dát headshot, no konečně. A kde seš? Tady, super. Nazdar. Sice jsem přišel po oště, bude někde dole, tady úplně... Jo, aha, on jenom tady, super, nice. A počkat, jak tady vyskočím teďka nahoru? Jo, dobrý, vylez. Super. Už jsem select ty vogy. No, já se tady ještě rychle vyberu. Aby jsem o nic nepřišel. Tebe vybírat nebudu. A ještě tady ty tady. Jo, tebe už jsem vybral, nice. A ještě poslední dva. A tady je poslední. Tam toho dole kašlu, jak tam je. Zapal. Zapal. Tak. A kemp je náš. Nebo kemp, tábořiště. A ještě někde je jedno tábořiště a to předpokládám, že bude v tom Udamském údolí. A my tady máme ještě na práci ještě jedno. A jdeme tam teda. A já si zatím přivolám ještě tej toho, aby jsem tam měl rychlejší cestu. Protože on je fakt docela rychlej. Tak a jdeme. Tak jsme tady a teďka... Já bych se vám ještě mohl ukázat, jak vůbec funguje ta naše sova, nebo co to je, nebo ten náš pták. Že když zmášíme teda ten Y, tak tady si můžete všimnout, že máme bomby. Máme tady nějakou bombu zuřivosti, máme bombu nějakých čel,
a ani nevím, co dál. Ale co vždycky chcete udělat s tím ptákem, tak je samozřejmě zabít ty trumpeťáky. Takže nejlepší, co můžete udělat, tak je takhle hodit na ně bombu. Já jsem teďka hodil včely. Ty ho sejmou. A teďka ještě jít na tamhle toho druhýho trumpeťáka. Zaměřit ho. A já nevím, jestli jde zabít. Sakra, oni jsou upozorněni už. No dobrý, tak jsem to trošku posral, ale nevadí. To i tak prostě sundáme všechno. Jo, počkat, ale oni už tam za náma jdou, takže musíme jednat rychle. Dobrý. A já si zavolám ještě tadyto, protože chceme přece tanka, že jo? Šup. Rovnou tam do nich naběhni. Jak Terminátor. Jak to, že se nemůže dostat k cíli, když však je tady? Tu jeden hit, cože? Tady krásně tři byly sundáni, pecka. Hele, jak si poradíš s tím, to mě zajímá. Ty máš hodně životů, takže bys si mohl jít na tady toho. Já tě zabiju tady toho. A co? Ty dávaj takový damage, to není možný. Dobře, já ti pomůžu, protože ten by tě asi sundal. Pojď sem. Já tě musím nakrmit, hele kamaráde. Protože ty jsi fakt dostal takový pecky od něho. Jako to nechápu. Takový medvěd prostě mě dělal problém jako svině a tady ten přijde, dá mu dvě pecky a má prostě 3/4 životu. Takže jako, kde seš, vole šuline. Což doufám poslední, ne? Tak tě zabijeme aspoň trošku jinak. Úplně efektně. A super, máme 15 z 15. Nice. Vůbec nevím, co to znamená, že máme 15 z 15, ale prostě jsme to splnili. A možná to jenom přidá procenta, když potom dohrajeme vlastně hru, tak na kolik procent jsme to vlastně dohráli, si myslím. No a takže máme teda tady ty kempíky a já se podívám do té zimy, protože tady ještě je jeden jako. Jo, aha, to je s kníhmi se jenom. Tak to nic, tak to je v pohodě. Ale pozor, my tady máme to ještě. Jo, počkat, protože my jsme ulovili, že jo, mamuta, medvěda. Takže tady se nám objevil nový quest, že nám dá si poblahopřát, jakože jsme je zdolali, tak se dáme poslechnout. Čau, věc Jaino. Ninja Balšauka. No, čamša. Palhuman si týma náš taká. One mas. Sam. Mám člauta mama v padi, že tauga. Ta winja daus. Aska wantar. Misa šwalim supima. Šwadal hašwasa. Okay. Takže tady nám asi odchází Jaina. O, pozor, kdo to je tamhle to? To je Urky? No to víš, že to je Urky! Jdeme za Urkým! Bez tak tady to video jako se stříhám nějak jako extra, jako nějak extra detailně. Takže to bude takový kratší, si myslím. Takže si to tady můžu teďka dovolit takhle trošku přidat. Worky winja kwa yauga, sama pai cha daf mas. Kde ti můžu udělat barák, kámo? Já bych jsem ti rád udělal, ale... Počkej, tě můžu zabít? Že jsi červený? Ne, nemůžu. Jak tě mám poslat ten barák, nebo co jsi tam mlel? Nebo chceš být jako jenom takhle u ohýnku, jak nějaký bezďák, jo, nebo co? No, asi jo, no. Uvidíme, třeba... Třeba si to rozmyslí a bude chtít nějaký baráček.
No, každopádně pro dnešní video by to bylo teda všechno a já jsem rád samozřejmě za vaše slednutí tohoto videa a pokud se video líbilo, tak nezapomeňte zanechat like s odběrem a popřípadě zvoneček, aby vám neuteklo příští videjko. A příště se podíváme teda sem, do té udamské země. Já tady ještě jdu udělat všechny ty questy, aby to bylo prostě všechno čistý a perfektní. Na ty jeskyně se tady vykašlu, protože to mě fakt nebaví. A to je pro dnešek teda všechno, takže se mějte krásně. A počkat, já se přepnu do té hry, aby se měl trošku lepší, aspoň pohled, takhle, na tu naši krásnou vesničku, je rozrostlou. A mějte se teda krásně. Čus!